Pěkný večer, ráno, 7.01. To je David. Dělám si prdel. Čauko. Hodně lidí se koukalo na trajekt do Finska, tak jsem si řekl, že už asi je konečně čas natočit, jak to funguje v Svinoustí, neboli Svinouše, v Polsku na trajektu do Švédska. Nevím, jakým trajektem poplujeme, jestli poplujeme Kopernikusem, Galileem, nebo Polonii, nebo já nevím, co tu ještě půjde, tu těch lidí je hodně, ale ukážu vám všechno, jak má být, co a jak, kde stojíme, kam půjdeme a jak to tu funguje. Takže, vážení, tohle je parkoviště, kde necháte nebo ponecháte svůj kamion po dobu nezbytně nutnou. Potom musíte, protože tu nám tu staví takový tunel, tak musíte to celé obejít. A tam, kameraman, otoč se, tam jak je ta budova, tak tam půjdete. A já doufám, že mě uslyšíte, bo tu někdo startuje, měl bych si to umyt. Má to od soli, to není dobré. Ty vole, ty si kameraman jak citlivé, vole. Mě nejde vidět, vole, ty tam. Kde? Šum do toho. Jdu. Jdem vyřídit papíry na loď. Asi to můžeš vypnout. Takže teďka, když přijdeme k tady téhle budově, tak si tam vezmeme papíry. Kur. A hej, ale ty mě netočíš. Co ty jsi za kameramana? Jsem ti říkal, že jsem to nikdy nerobil. No to je hrozné. Vypni. No, takže my už jsme zpátky. Tam, v té budově, dostanete takový papír, nebo si vezmete. A tady už klasicky vyplníte SPZku svého kamionu. Zaostří se. Jo, SPZku svého kamionu, tady napíšete vaši délku, bukační číslo, jestli potřebujete být připojení na elektřinu, nebo dáte ne, nebo ano, dle toho, jestli máte frigo, nebo nemáte. Potom tu píšete tovar, vagu, tedy váhu a jak se řekne tovar v češtině? Náklad. Náklad. Typ nákladu, co vezeš prostě. Jestli máte ADR-ku, zaškrknete yes or no. A tady už potom píšete, či jakože jméno vaše jméno, narozeniny, národnost, z kterého přístavu plujete, datum, podpis a nějaké upozornění, že jste třeba z epileptik nebo takové blbosti, vaše zdravotní stav vypíšete. Oni to nejsou blbosti, ale někteří to tam píšou, někteří ne, ale potom, když tohle to všechno vyplníte, tak dostanete tohle to, takový papír, kde máte vlastně v dvojité V jako vaga, což je 10 tun a L jako lajna 13 a gal jako jméno lodí Galileu, s kterým poplujeme. Galileu. Jak jedeme na lajnu, jo? A tak.
levá strana, vole. Nesvítí, to je v piči, vole. Kurde. Potřebuji platit píče šestáců za telefon, za data, vole, nebo něco obdobného. To je schody akci.
Dobře, Honziku. Ještě? Kurva.